jsem ještě v životě, to jsem ještě v životě neviděl. Ale to člověk už se bojí říct úplně evidentní věci. Jak může vystát třetí pohlaví, když nám ho nikdo nikdy neukázal? Protože jsem přemýšlel, kdo by tuhle knížku mohl pokřtít, tak mě napadl člověk, který má moje psaní rád, což jako mě dělá samozřejmě dobře mýmu egu. A to je Ondřej Hnyk, který tamhle sedí, vysokoškolský pedagog, který ho tímto poprosím. No a protože Lesničko má genderová, že ono tak se prdeli, já musím pozvat i nějakou ženskou. Takže já zvu Lindu, udělám si takovej. Ona totiž, to byl ten oslý můstek, ta Tracy Chapman, tam přesně se zpívá. Jestli řekneš správné slovo ve správný čas, tak budeš můj. Vysmívat se mocným, ne těm, co se všichni vysmívají. Vysmívat se mocným. To je jediné, co podle mě nás může zachránit jako lidi. Tak, to třetí pohlaví. Já jsem tady mezi nimi a genderově třetí pohlaví. Důkaz třetího pohlaví. Ondra nemluví do mikrofonu, je staromilec. Já jsem chtěl říct, že tímto se vysmívám mocným. A děkuju Otovi, že nás do toho nakopnul. Tak na knížku. A děkuju vám všem, že jste přišli. Díky moc. Hele,
Čímž konflikty nastanou. No, já vím, já znám lásky plnou putru. V podstatě ženská, která nekontroluje lásky plně, nemiluje. Když budu lásky plně kontrolovat. Cože? Ježiš, no, jako vždycky, přišli, když je povšem. Není, ještě bude. Ahoj, ještě se předtím ptát. Já vás vítám na druhé srdce tady našich muzikantů. Nejdřív to bude Linda s Mikim. Těch našich dní já.